Zdár lidi, tady jsou Davča Filmy a já vás vítám u tohoto videa z playlistu Nové informace. Ano lidi, nové informace moc často nevycházejí videa, zatím tam je tedy jenom jedno a to je nové informace o Kobře 11. Dneska ale nebudou nové informace ani o žádném seriálu, ani o žádném filmu. Dneska se zaměříme konkrétně na Johnnyho Deppa. Všude na sociálních sítích, na internetu, všude kamu, na Facebooku vidím jenom Johnnyho Deppovu tvář. A tam je prostě jenom popisek nad tím, násilník prostě žen a tak podobně. Mě zajímá, mě spíš vás zajímá tedy, jak to bude dál s Johnny Deppem. Jak bude ve Fantastický zvířat 3 a dále tak působit vlastně v těch filmech. Jak to teď s ním bude náš milovaný Jack Sparrow v Pirátech z Karibiku a tak. A v tomhle videu bych vám rád vysvětlil vlastně, co se všechno stalo. Jak víme, před pár měsíců bojuje Johnny Depp se svojí ex-manželkou s Amber Heard, kterou známe všichni z Aquamana jako Meru. A Johnny Depp údajně v Británii prohrál soud a je označován teď všude jako za násilníka žen. Jak víme, my Johnnymu Deppovi a Amber Heard nevidíme do hlavy. My nevíme, co se mezi nima konkrétně stalo. Samozřejmě na internetu kulovaly videa, jak vlastně Johnny Depp je agresivní na svou manželku, jak tam mlátí do nábytku a tak. Samozřejmě víme o Johnny Deppovi, že to je docela velký alkoholik, dokonce v minulosti měl problém s drogama, takže ani bych se nedivil, kdyby začal něco teď. Ale to samé i Johnny Depp poukazoval na svůj Amber Heard, kterou obvinoval také z domácího násilí. Takže já jsem se moc do toho soudu moc neplet, takže nevím, jak to vlastně bylo, co všechno, kdo ten soud sledoval, takže ví, kdo ten soud nesledoval stejně jako já, takže ani neví, jak se to vlastně stalo, ale Amber Heard dal soud vlastně za pravdu a Johnnyho Deppa označili vlastně za to, za násilníka. Tím pádem Warner Bros., která vlastně natáčí Fantastická zvířátka 3, momentálně Johnnymu Deppovi dali padáka. Ve smlouvě, kterou vlastně Johnny Depp ukazuje na své instagramovém profilu, je, že sám Johnny Depp vlastně odchází z této role Grindelwalda z Fantastických zvířat 3. A já musím říct, že mě to fakt jakože zklamalo. Já jsem měl Grindelwalda ve Fantastických zvířat asi rád. A byla to jedna z těch mojich hlavních záporáckých postav jako oblíbená. Stejně jako Thanos, stejně jako mnoha dalších, prostě Grindelwald v roli Johnnyho Deppa byl ve Fantastických zvířat suprovej. Měl jsem ho opravdu rád, ta jeho vizáž, jak vypadal, prostě jak chodil, jak mluvil před těma kouzelníkama a tak, bylo to super. Johnnyho Deppa jsem si prostě v tom strašně užil a teď mě bude těžké, že budou teď určitě obsazovat Grindelwalda, tak je pro mě opravdu těžké pak si zvyknout na nějakého dalšího herce. Samozřejmě lidi, já si myslím, že si zvykneme, uvidíme, jak... Menší poznámka editora, v době procesu tvorby videa, vyšla najevo zpráva, že Warner Bros. Je v jednání s hercem Madsem Mikkelsenem a chtějí ho použít jako náhradu za Johnnyho. Mikkelsena si někteří z vás pamatují z Jamese Bonda Casino Royale, ale hádám, že většina ho bude znát díky jeho roli v Doktoru Strangeovi, hrál tam toho hlavního záporáka, tohohle ne, ani tohohle, ano tenhle to byl. Dlouhou sérii a díly budou mít Fantastická zvířata a myslím, že režiséři Fantastických zvířat, myslím, že to obsadí dobře a myslím, že nás snad nesklamou. Ale stejně toho Johnnyho Deppa jsem tam měl fakt radši a myslím, že se do toho Grindelwald do té role vlastně jakože vyžíval víc. A jak to bude dál s Johnnyho Deppem, ptáte se, jestli bude končit hereckou kariéru nebo to? No já si myslím, že teď si Johnny Depp určitě dá pauzu od filmu, od natáčení a myslím, že to bude klidně i dlouholetá pauza. Protože jak víme, všichni teď odmítají s ním natáčet filmy. Piráti z Karibiku říkali, že už určitě s ním nechtějí spolupracovat, už mají dokonce i nějaký dva díly rozvržený. Takže s ním už oficiálně potvrdili, že s ním nechtějí spolupracovat. Teď jsem zase viděl nedávno na internetu, že je malá šance, že by si Johnny Depp vrátil do role Jacka Sparrowa, ale to jsou lidi jen spekulace. Jak víme, teď bohužel Johnnymu Deppovi a do jeho soukromí bohužel nevidíme, takže nevíme, jak to s Johnny Deppem bude, ale je oficiálně potvrzený, že Johnny Depp v roli Grindelwalda ve Fantastických zvířat, takže už si nezahraje společně s Mlokem Scamandrem a s postupně dalšíma hercema a z tohohle Harry Potterovského světa končí v roli Grindelwalda.
To byly takové jenom zprávy, jako ohledně informace, Johnny Depp tedy prohrál soud s Amber Heard. Samozřejmě je taková ještě malá informace, že Johnny Depp údajně natočil jedinou scénku do Fantastických zvířat 3. Ty už se začaly natáčet a prý Johnny Depp v roli Grindelwalda tam zahrál jinou scénu. A z té scény si odnesl, z jediný scény si odnesl, a možná i Warner Bros. To vzal jako odškodný, si odnesl neuvěřitelných 220 milionů korun, což si myslím, že za jedinou scénu to je fakt legendární suma, takže si myslím, že Johnny Depp má peněz dost, takže bude, myslím, že dlouho trvá, než se Johnny Depp vrátí do nějakého natáčení a podobně, ale musíme si zvykat. Nevím, jestli mám sám posuzovat, zda kariéra Johnnyho Deppa je ukončena tím, herecká kariéra, je mu 57 let, myslím, že má času ještě dost, ale já to moc už nevidím veselé. No. Tohle není ten Johnny Depp, který hrál Jacka Sparrowa, Kloboučníka, tohle už bude opravdu lidi těžký a myslím, že si začnete zvykat, že už ve filmovém vesmíru už Johnny Depp nebude už moc působit. Tak tohle lidi, tak ode mě asi všechno, tohle byly nové informace o Johnny Deppovi, jak to je ve Fantastických zvířat 3, s ním s Grindelwaldem rolí opustili a soud s Amber Heard vlastně prohrál, s Amber Heard prohrál a tak. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a kdybyste chtěli víc videí vlastně na téma nové informace vlastně ať o seriálu nebo o filmu nebo o nějaký osobnosti, určitě dejte like, odběr, komentujte, jak se vám tohle video líbilo. A když tak mi napište konkrétně, na jaký téma nové informace mám udělat, prostě téma je dost na internetu, co bych rozebíral tady, ale záleží na vás. Tak jo lidi, DevChaflmy se s váma loučí, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte a u dalšího videa zdar!